Vítajte pri našom dnešnom vysielaní. Dúfam, že máte za sebou príjemný deň, keďže sme už takto na sklonku dňa. No a že teraz večer od nás dostanete tú inšpiráciu, pre ktorú si sem prichádzate. Ja som Marek Marušnec, koučovaniu sa venujem od roku 2014 a spolu so mnou je tu dnes Petra. Dobrý večer. Tak já vás taky zdravím, jsem Petra Svobodníková a věnuju se koučování od roku 2015. A tady s Markem jsme se potkali na jednom z gestalt koučovacích výcviků u Ládi Dvořáka a společně s Ladislavem jsme v roce 2024 založili náš Institut kreativního koučování. No, spolu s nami, vy ju nevidíte, ale ona tu fakt je tu ešte Šárka, ktorá má na starosti techniku. A v tejto trojici sa k vám prihovárame z Prahy, to som ja. Z Ostravy. No a Šárka, za ktorú budem hovoriť ja, tak tá sa prihovára, tá je pripojená z Ústí nad Labem, takže máme taký trojuholník Praha, Ostrava, Ústí nad Labem. No a pri tejto príležitosti ma zaujíma, odkiaľ nás sledujete vy. Dajte nám rýchlu informáciu do komentárov, napíšte nám, nech máme predstavu, nech vieme, že akú geografiu pokrývame pri našom dnešnom vysielaní. No a kým vy budete písať, ďakujem pekne všetkým, čo nám dáte rýchlu informáciu, tak ja len zmiením, o čom ten dnešok bude. Dnes sa budeme venovať tomu, v čom je gestalt prístup v koučovaní iný od ďalších škôl koučovania. V čom sa líši? Pokúsime sa vám vysvetliť tie piliere, na ktorých stojí a ktorého zároveň najviac odlišujú. Musím povedať, že v súčasnosti existuje veľa rôznych smerov alebo škôl koučovania. Ja osobne pri svojej ceste a pri svojom hľadaní toho, čo mi vyhovuje a sedí, som sa v rôznej intenzite dotkol performance coachingu, neurocoachingu, inner game smeru, narrative coachingu, Eriksonovskému solution coachingu, ale najviac v tom mojom hľadaní mi naozaj vyhovuje práve gestalt prístup. Peti, jak to máš ty? No, já to mám vlastně podobně, taky jsem prošla různými směry a když jsem v roce 2017 se v Ostravě setkala na workshopu s prací Ladislava Dvořáka, tak mě gestalt prostě vtáhla. Vůbec jsem nerozuměla tomu, co se vlastně tam děje. Ta práce byla velmi odlišná. Viděla jsem, že je velmi efektivní. Zároveň jako jsem vnímala, že ten prostor je naplněný energií, že tam hraje roli, takže vlastně takhle si mě gestalt přitáhl a vlastně ano, vyhovuje mi nejvíc z těch přístupů, se kterým jsem se dosud setkala. Super, super, ďakujem Peti. Ja len zareagujem, vidím tu Petra. Petře, ďakujem pekne za koment z Prahy. Takže vidím vaše ACC od ICF. Super, akékoľvek odborné podnety, dotazy, komentáre viac než vítame. A Verča, veľmi srdečne ťa zdravím, teší ma, že sa vidíme. Pozdravujem ťa. Vedel som, že si z Chebského regiónu, ale nevedel som, že Lázne Kynžvart, to dokonca prvýkrát počujem, takže takto ti mávam do Lázní Kynžvart. Ahoj, Verča. Takže ešte raz ďakujem pekne tým, čo ste nám napísali, odkiaľ nás sledujete. A vrátim nás k tomu, čím sme si my s Petrou prešli. My sme si obaja prešli rôznymi školami a prístupmi v koučovaní predtým, než sme si našli svoju cestu. Ja osobne som v koučovaní hľadal väčšiu hĺbku a väčší priestor pre osobnostný rozvoj, než len metódu na zvyšovanie výkonu a dosahovanie cieľov. Peti, zase, ako si to mala ty? Taky jsem hledala větší hloubku a prostor pro tvořivost, kterou jsem v gestaltu nalezla. V gestaltu vlastně považujeme koučovací setkání s klientem za vlastně takový jedinečný tvůrčí akt a gestalt nám k tomu nabízí nástroje. Gestalt vychází vlastně z gestalt psychoterapeutického směru, který má lety propracovanou metodiku a využívá taky prvky psychodramatického přístupu, který umožňuje vlastně tvořivou práci v přítomném okamžiku.
No a v tejto situácii, keď popisujeme, z čoho vychádzame my, tak nás zaujíma, s akými koučovacími smermi máte skúsenosť vy. Z čoho vychádzate vy. A zase, kým nám odpoviete, kým nám zareagujete a napíšete, tak ja budem pokračovať. Peťa spomínala ten základ psychoterapeutický, spomínala psychodrámu ako jeden z komponentov gestaltu. To je zároveň to, čo gestalt odlišuje podľa mňa od iných prístupov v koučovaní. Pre mňa gestalt je smer najviac zameraný na osobnostný rozvoj a transformáciu. Tým, že má za sebou, trúfnem si povedať, že desiatky rokov terapeutickej práce, terminológiu, metodológiu, tak umožňuje pracovať s klientom nielen na jeho cieľoch, výsledkoch a výkone, kam smeruje mnoho súčasných smerov koučovania, ale aj na, to nazývame, že existenčných, životných témach, a predovšetkým na rozširovaní uvedomenia a sebapoňatia. No a zároveň ten mix s psychodramatickými prvky umožňuje opravdu velmi kreativní tvůrčí proces v tom rozhovoru s klientem přímo na místě. Tedy nepracujeme v představách o kýženém budoucnosti, ale velmi pracujeme s prožíváním tady a teď a využíváme k tomu právě ty psychodramatické prvky, kterým říkáme experimenty. A ten experiment probíhá, je vedený koučem, probíhá tady a teď mezi koučem a klientem. No tím, že ten experiment vtahuje do akce klienta celého, se vším všudy, s jeho prožitky, emocemi, pocity, tak pracujeme také s tělem a emocemi, nejen s informacemi z mysli. Super, ďakujem. Ja ani medzi tým pozdravujem teba do Jílového u Prahy. Vítaj na našom vysielaní. A znova len na chvíľočku to zastavím a nadviažem, pretože Peti, ty si veľmi v skratke povedala tie podstatné veci, ku ktorým sa chcem vrátiť a na ktorých chceme postaviť to, čo gestalt naozaj odlišuje. Takže dovolte mi zopakovať, čo ste možno už pred chvíľkou počuli a dáme tomu teraz troška väčší priestor. To, na čom gestalt prístup stavia, je poprvé práca v prítomnosti. Tu a teraz. Nie v minulosti, to je primárne doména psychoterapie. Nie v budúcnosti, kam smeruje pozornosť väčšiny koučovacích smerov, ale v prítomnosti, v tom, čo sa odohráva tu a teraz medzi mnou ako koučom a klientom, v tom vzájomnom poli. A jedním z hlavních nástrojů, kterým to prožívání tady a teď vnášíme do koučovacího rozhovoru, jsou právě experimenty, kdy vlastně kouč trochu vystupuje ze své koučovací role, stává se režisérem nějaké akce a zve klienta do akce, do aktuálního prožitku. Uvedu příklad, vlastně ty experimenty se dají různě škálovat podle toho, na co je klient připravený. Takový základ může být pro takové téma, kdy třeba klient mluví o tom, jak se připravuje na náročný rozhovor se šéfem, tak mu můžu nabídnout. Tak nepovídej mi o tom, ale pojď si to zkusit prožít. Pojď mi to přehrát. V té nejjednodušší verzi to vypadá, tak to řekni. Řekni to v první osobě. Když trošku navýším ten nárok, tak tady je prázdná židle. Představ si, že na té prázdné židli sedí tvůj šéf. Řekni mu to. A nebo můžu ještě více challengeovat klienta a říct, tak řekni to mně, já budu tady sedět jako tvůj šéf a nějakým způsobem autenticky zareaguj. No a potom vlastně zase vystupujeme z experimentu a reflektujeme, co si z toho prožitku klient odnesl. Ptám se ho vlastně, co cítil, co prožíval a vlastně co si díky tomu uvědomil. Protože práce s uvědoměním a jeho prohlubováním je právě v samotném centru gestalt přístupu. A ty si, Peti, hovorila hrozne dôležitú vec práve cez tú ukážku experimentu, pretože predstavovať si, že niečo poviem a povedať to nahlas s autentickou intonáciou, so skutočnou emóciou, s presvedčivosťou, to sú dva kompletne rôzne zážitky. A práve preto, že takto psychodramaticky prehraná situácia a reálna akcia vyvoláva skutočné pocity. Či už v tele, niečo sa tam deje, niečo tam prebieha, alebo emócie. Tak telo
mysel a emócie berieme do hry v geštalte ako jeden celok. Takže v prípade takéhoto experimentu ja budem v zápäti po ňom reflektovať s klientom, či si uvedomuje napríklad svoje zaťaté peste, ak som ich ja videl a on si ich vôbec nemusí byť vedomý. Pýtať sa ho, akú mieru napätia a kde v tele toto napätie cítil. A tak ďalej, a tak ďalej. Já si teď uvědomuju, Marku, jak to popisuješ, že vlastně seznamuješ naše dnešní posluchače, diváky s těmi základními pojmy gestaltovými, gestalt koučování, se kterými seznamujeme naše studenty už první den výcviku. A vlastně mluvil si o práci tady a teď a další je celostní přístup, že vnímáme tělo, mysl a emoce jako jeden systém. Vlastně díky tomuto přístupu si klient může rozšiřovat a prohlubovat své uvědomění. Uvědomění je další důležitý termín. Uvědomuji si, co se mnou děje tady a teď. Jak se v tom cítím. Co probíhá v mém těle. A to jsou různě velké podněty ke změně v chování anebo také k osobnostnímu růstu. Což je vlastně další odlišnost gestaltu od jiných směrů. Pracujeme vlastně s takovým paradoxem, nevedeme klienty primárně k tomu, aby byli jiní, aby měnili své návyky, postoje. Vlastně na začátku směřujeme především k tomu, aby si plně uvědomili a přijali to, kým jsou v dané situaci. Gestalt vychází z předpokladu, že pokud plně pochopíme a přijmeme, kým jsme, změna vlastně přirozeně nastává. Říká se tomu v gestaltu paradoxní teorie změny. Když my naplno přijmeme, kým jsme, přestaneme potlačovat to, kým být nechceme. A ta změna vlastně přijde s lehkostí. My někdy rádi říkáme, že změna přijde, když se zastavíš. A možno vám to teraz znie príliš komplikovane, tak pokúsim sa uviesť ešte taký zjednodušený príklad. Predstavte si, že za vami príde klient a možno len keď nadviažem na to, že tu máme koučov, vidím Petra z ACC, máte Jana, viem, že má koučovací výcvik, Veronika, myslím si, že tiež niečo máš za sebou. Predstavte si, že za vami príde klient a jeho zákazka je: chcem byť asertívnejší v jednaní so svojím šéfom. Klasická, bežná zákazka. No, väčšina koučov začne s tým, že sa pýta na to, ako taká asertivita vypadá. Čo si pod tým byť asertívnejší ten klient predstavuje. Potom sa spýta na to, tak ako to vypadá teraz. Aby vznikli dva body. Bod A, to je dnešný, súčasný a neželaný stav. A bod B je budúcnosť, želaný stav. A zvyšok toho koučovacieho procesu v skutočnosti prebieha to, že kouč sa snaží klientovi pomôcť preklenúť túto medzeru z bodu A do bodu B. Na výsledky, výkony, plánovanie to môže byť veľmi funkčný proces. Kde pokulháva, kde prestáva fungovať, je v oblasti osobnostného rozvoja. A tie sily, ktoré nás držia v určitých vzorcoch nášho chovania, sú často mimo našu racionálnu myseľ, mimo naše uvedomenie. A to je zároveň to, ako som spomínal, že ja osobne som hľadal v koučovaní väčšiu hĺbku a nedarilo sa mi ju nájsť vo výkonovom koučovaní. Peti, poďme tento experiment ešte troška dohrať. Ako by túto situáciu, to znamená, klient prichádza za koučom s tým, že chce byť asertívnejší v jednaní so šéfom, podľa teba riešil gestalt coach, alebo ako by si to možno riešila ty? Ako by si to uchopila? No, když navážu na ten tvůj model z bodu A do bodu B, já se zaměřím na ten bod A nejprve, na to tady a teď a začala bych s klientem prozkoumávat, jak vypadá jeho stávající situace. Jaké to tedy je, když není asertivní? Jaký je? A kým je v té situaci? Co v ní prožívá? A nabídla bych mu možná potom prozkoumat i jaké by mohly být extrémní póly vůči té asertivitě. Mohl by říct třeba, že to může být agresivita a na opačném pólu submisivnost. Zajímá mě primárně, co tam má klient. Může tam mít něco úplně svého jiného, ale použijí agresivitu a submisivnost jako příklad. Mě zajímá ten jeho jedinečný úhel pohledu. No a asi bychom šli do prožitku. Možná bychom šli do prostoru,
provázkem bychom si na podlaze vyznačili tu škálu a klient by si mohl zkoušet, jaké to je postavit se do extrémní agrese, do té asertivity, do submisivity, jaké jsou ty odstíny mezi tím. Takže bychom vstoupili do experimentu, pak bychom zase z něho vystoupili do toho odděleného koučovacího procesu a reflektovali, co si klient uvědomil. A tam vlastně nastává ten moment, kdy klientovi ten prožitek, stejně jako každá naše životní zkušenost, kterou se učíme a z toho Gestalt vychází, že se učíme každou zkušeností a vším prožíváním, tak při té reflexi dochází k uvědomování, kterému v koučování často říkáme aha moment. A vidíš, práve tak, jak si spomínal, že koučovanie je jedinečný kreatívny proces, ktorý vzniká medzi koučom a klientom, tak ja by som to možno riešil ináč. Možno by som iným spôsobom pracoval s klientom. A to je OK. Ale ďakujem za ten tvoj pohľad, pretože to, čo si ukázala, vlastne nasvietilo všetky veci, o ktorých sme sa bavili. Prácu v prítomnom okamihu, kreatívny proces, hru s experimentom a v zápätí práve tú celostnú reflexiu mysle, tela, emócií a vďaka tomu možné nové uvedomenie na strane klienta. A samozrejme som si vedomý, že toto bol veľmi zjednodušený príklad, ale pre ukážku toho, v čom sa Gestalt líši, predovšetkým od performance coachingu, môže poslúžiť celkom dobre. A len ma napadá, keď ste to vy mali možnosť takto zachytiť, čo vás napadá za otázky, postrehy, dojmy, čo vám tam teraz beží? To mě taky zajímá. Možno vás nenapadá nič za nejaký postreh, domnienku alebo otázku? Dám ešte chvíľočku. A keď nič nepríde, tak sa posunieme ďalej. Mně vlastně možná napadá, když čekáme, jedna otázka, Marku. Vlastně, co by si řekl? Prepač, Peti, ale máme tu otázku od Katky. Kde je tedy hranice mezi terapií a koučovaním? Super. A Peti, zodpověš ty? Jo, děkuji. To je skvělá otázka, opravdu důležité téma. Vlastně etika profesionálního koučování nás zavazuje jednat vždy ve prospěch klientovy zakázky. A pokud hranici své kvalifikace, ať už vědomě, anebo i s tím nejlepším úmyslem nevědomě překračujeme, mohli bychom klienta poškodit. Toto je téma široké, já se na něho pokusím odpovědět stručně. Za mě je tato hranice u koučů velmi individuální a vlastně velmi se liší podle stupně odborného vzdělání i zkušeností kouče. A důležité za mě je, aby kouč sám uměl tu svou hranici rozpoznat. No a možná mi přijde užitečné zmínit, že téhle dovednosti se i my věnujeme v našich výcvicích. Ďakujem, Peti. Ja teda za seba musím povedať, že práve Gestalt výcvik mi pomohol v tom viac situácií a zákazok klientov uchopovať a riešiť s nimi. Že mám pocit, že mám oveľa väčší taký ten priestor, ten vnútorný toolbox, metódy, nástroje a aj nejakú také sebavedomie uchopovať rôzne témy, ktoré by som v minulosti si netrúfal uchopovať s klientami. Takže v tomto mi Gestalt veľmi pomohol. Tak. Marku, a kdy je podle tebe třeba Gestalt přístup vhodný pro jaké zakázky klientů a kdy třeba ne právě? A to je super otázka, aby sme do toho priniesli aj nejakú objektivitu, aby to nevyznievalo len, že predávame a chválime, tak možno si pomôžem takým jednoduchým modelom koučovacieho kontinua, kde na jednej strane je rozvoj zručností, kompetencií, dovedností
za ním by mohol byť nejaké nasmerovanie, orientácia na výsledky a výkon. Potom by mohli byť v tom kontinuu existenčné životné témy a na konci toho kontinua by mohli byť nejaké transformačné témy, fakt hlboké osobnostné zmeny. Tak z toho môjho pohľadu Gestalt prístup je skvelý práve pre tie existenčné a transformačné témy. Takže ak viete pracovať napríklad s metódou GROW, jeden z možných koučovacích modelov, tak viete pravdepodobne veľmi úspešne adresovať výkon, zručnosti, výsledky. Ak viete pracovať s energiou, kontaktným cyklom, emóciami, telom, tak ako to učíme v našich výcvikoch podľa Gestalt metodiky, tak vaša paleta toho, čo ste schopní adresovať s klientami, sa výrazne rozširuje. Děkuju. A tak přijde mi, že teď může být vhodný okamžik říct něco alespoň o jednom z našich programů z výcviku, který nabízíme, protože zrovna otevíráme přihlašování na výcvik Core, který je připraven na míru přesně vlastně koučům, kteří už umí koučovací řemeslo. Pod tím rozumíme to, že mají za sebou základní koučovací výcvik a ovládají kompetence kouče a znají základy etiky koučování. Vlastně můžete do toho výcviku přijít s jakýmkoliv svým základem. Gestalt coaching jiné přístupy nevylučuje. Někdy může sloužit jako taková užitečná základna. Takže pokud už vám funguje Eriksonovský model, Grow, Inner Game, neurocoaching, všechno to můžete praktikovat u svých klientů a vlastně Gestalt přístup vám může doplnit a rozšířit tu paletu vašich dovedností. Může to být právě pro práci s hlubšími tématy klienta, s jeho seberozvojovými tématy, s osobní transformací. A to díky tady a teď experimentům a propojením systému těla, mysl, emoce. Ďakujem, Peti, za to doplnenie. My tento výcvik otvárame v septembri a tak, ako si spomínala, je určený primárne pre koučov s už absolvovaným základným výcvikom. Teda pre tých, čo to si pekne pomenovala, ovládajú tie základy koučovacieho remesla. A co si z toho výcviku tedy můžete odnést, tak my vás tam seznámíme samozřejmě hlouběji tady s těmi základními termíny a dalšími, které se nám už tady dneska nevejdou a zejména se podíváme na to, jak je prakticky využít v práci s klienty. Ukážeme vám, jak vést koučovací rozhovor podle kontaktní křivky, což je základní struktura Gestalt přístupu a je velmi dobrou oporou kouči. Tím kontaktem tady se myslí kontakt s klientovou aktuální potřebou. Budeme také pracovat s koučovou metapozicí, což je vlastně koučův odstup, paralelní proces, který při koučování probíhá, kdy kouč vlastně tady a teď formuluje tvůrčím způsobem, vlastně postupně vznikajícím způsobem také strategii toho koučovacího procesu. Budeme se zaměřovat i na kontraktování, samozřejmě práci s experimenty. Součástí je i Gestalt supervize, no a nebude chybět paradoxní teorie změny, určitě. No, dokonca mája, teda kvietna, máme pre tých, čo sa prihlásia a zaplatia zľavu s kódom IKK25 a oproti tej cene, ktorú vidíte na našej stránke, alebo uvidíte na našej stránke, keď sa tam pozriete, tak ešte 2000 korún zľavu. Ak si chcete rozšíriť svoj koučovací kufrík prístupov, nástrojov, metód, aj keď to nie je to hlavné, čo pôsobí v Gestalt prístupe, to hlavné je osobnosť kouča, ten vzťah a to pole, ktoré vytvára. Ale ak si chcete toto všetko do toho svojho kufríku pridať a plus ešte jedna veľmi dôležitá vec, ktorú občas
zabudneme povedať, ale takisto tam hrá dôležitú rolu a to je, že to je obrovský priestor pre váš vlastný osobnostný rozvoj a rast. Ak vás to zaujíma, ak vás to láka, napíšte nám, veľmi radi vám vysvetlíme viac, robíme možno nejakú ukážku a zodpovieme vaše otázky a budeme sa veľmi tešiť, ak sa niekedy v budúcnosti, či na niektorom z našich vysielaní, alebo na niektorom z našich výcvikov stretneme. No a my ideme krásne s časom, povedali sme, že 5 minút necháme na záver a presne teraz je 25 minút, tak poďme sa pozrieť na to, či máte ešte nejaké otázky a Jani, ďakujem ti pekne za otázku a kľudne, kým budeme odpovedať, tak doplňte ďalšie otázky, keď vás napadnú. Používate pri gestalt prístupu nejaké konkrétní techniky, nebo je to spíše o určité, řekněme, obecné dovednosti, sadě dovedností? Tak, Peti, pojď kludně. Jo. Když srovnávám vlastně s výcviky, které jsem absolvovala před gestaltem, kdy jsem absolvovala základní výcvik, který se jmenoval integrativní a seznamoval s několika různými směry vedle výkonového coachingu, se systemikou, s všímavým přístupem. Potom jsem absolvovala i nějaké výcviky NLP, tak jsem měla pocit, že vlastně do toho kufru přidávám techniky. Ale mě opravdu, co mě dal gestalt, tak mě dal takovou základnu, ve které já se teď jako coach cítím velice svobodně a lehce. Takže jako tou oporou je vlastně velmi jednoduchá gestalt teorie, o které je těžké mluvit. Ono i dneska vlastně ty termíny prostě jako zní těžce a pak, když jako člověk s tím pracuje, tak to přináší velkou lehkost a shodují se v tom vlastně všechny reference našich absolventů. Nejčastěji tam zní takové slovo jako osvobození, jo? Že já vlastně jako gestalt coach se cítím v každém okamžiku toho koučování velmi lehce. O čem jsme nemluvili je, že klíčový je živý kontakt, že my jsme v živém kontaktu na hranici s klientem a dějí se věci mezi a stačí sledovat, co se děje, co se vynořuje a když se opřu i o kontaktní křivku, tak vlastně vím pořád, kde jsem a můžu fakt věnovat 100% pozornost klientovi. Na druhou stranu dlouhé. Ja len odpoviem stručne. Dobre, tak to je, když ja ti odpoviem stručne. Peťa odpovedala tak zoširšia a ja odpoviem veľmi priamo a stručne na tvoju otázku a to je, áno, používame aj konkrétne techniky. Veľmi často to je napríklad práca s polaritami, tak ako Peťa spomínala v tom experimente, o ktorom sme sa bavili, to znamená, budeme sa baviť, čo je na druhej strane, na jednej a na druhej strane. Takže asertivita, jak to vyzerá v submisivite, jak to vyzerá v agresivite. Takže práca s polaritami je jeden veľmi konkrétna technika a veľmi často s ňou pracujeme. Ďalšia môže byť napríklad práca so stoličkami, takže klasicky 2 židle a buď na nich prehrávame nejaký reálny rozhovor, alebo tam prebieha, to je tiež niečo, s čím pracujeme, vnútorný rozhovor toho, čo sa deje v klientovi. Takže vyťahujeme von to, čo prebieha vnútri a vo väčšine ľudí to vytvára zmetok. Takže to sú len také dva, ale pod experimentom môže byť celá široká škála vecí, na ktorú tu úplne nemáme čas. Takže a rád ti to, Jani, zodpoviem osobitne a ukážem ti nejaké ďalšie experimenty, keby ťa zaujímali. Máme tu ešte otázku od Miši. Miši, pozdravujeme ťa do Čermnej a ďakujeme za otázku. A tá je osobná a ja odpoviem za seba veľmi rýchlo. Mne dal hĺbku. Takže to, prečo ja som nebol úplne spokojný s výkonovým koučovaním, napriek tomu, že to je funkčná metóda, tak bolo, že som mal pocit, že sa stále pohybujem na povrchu, že idem v nejakej fakt plitkosti s klientami a gestalt prístup s tým naozaj psychologickým backgroundom, s tým všetkým, čo má za sebou, tak mne dal oveľa väčšiu hĺbku práce s klientami. No, mě toho dal hodně. Vlastně jako musím říct, že jsem ho přijala i jako takovou svoji životní filozofii, že mi pomáhá při rozhodování a prožívání a ve výchově a podobně, ale pro práci kouče mě opravdu dal takovou vlastně sebedůvěru a lehkost. No a hloubku vlastně možnost adresovat téměř každé téma, se kterým klient přijde. Samozřejmě s respektem té hranice toho, kam jít a kam nejít. Super.
No a nám sa v tejto chvíli sme sa dostali do 30 minút, čo je presne čas nášho vysielania. S rešpektom k vášmu, ale aj k nášmu rodinnému času vo štvrtok večer o 7:30. Vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa zúčastnili. Ďakujem pekne za tie vaše otázky, ktoré ste položili, za vašu aktivitu. Dúfam, že sme vám zodpovedali nejaké otázky, ktoré ste mali, keď ste sem prišli. Ak by vás akékoľvek ďalšie otázky napadli, napíšte nám, možno aj sem do komentárov, my vám veľmi radi na ne zodpovieme, alebo osobne do správ, ozveme sa vám naspäť a zodpovieme čokoľvek, čo vás ku geštaltu, k našim výcvikom zaujíma. Takže s týmto vám všetkým poprajem krásny večer, prípadne dobrú chuť pri večeri, ak vás ešte čaká, tak ako mňa. A ďakujem ešte raz, že ste sa dneska zúčastnili a že ste tu boli. Já se připojím. Moc díky. Vážíme si toho, že jste si udělali čas tady v tom krásném jarním počasí. Díky, že jste byli s námi. Ďakujeme. Majte sa, ahojte. Mějte se.